Velké Bílovice. To nejsou jen nekonečné vinohrady, dobré víno, ale také hustá síť cyklostezek a ráj pro rybáře. Zkrátka skvělé místo pro trvalé i víkendové bydlení. A díky nově vznikajícímu bytovému domu teď může být i místem vaším. Nízkoenergetická dřevostavba nabídne celkem 3 byty o dispozici 2 plus KK a 1 byt s dispozicí 4 plus KK. Každý byt bude mimo jiné vybaven elektrickým podlahovým topením, klimatizací, plastovými okny s trojskly a moderní koupelnou. K dispozici budou rovněž garážová parkovací stání. Více informací vám rádi poskytneme telefonicky nebo mailem. Neváhejte nás kontaktovat.